Měl by mi otevřeno. Oh shit. Nazdar! Ty píčo, díky bohu. No ty píčo. Clueless fízl, kámo. To si můžete teraz sadnout, váhnout. Je zajímavý, že zrovna, když se něco takovéhle stane, zrovna vy jste na recepci. Já jsem tam byl. Co asi... děláte? Vy jsi jí zhodil. Já prosím vás, já jdu za pro doktora, protože to není možný tady. Při nějakém větším delším běhu mám ztrácí docela síly. Stej to za prdel. Když dáte malinký výšlap na takový krásný malý kopec, který je teďka za váma. Tady Green 6, bylo by pro mě někdo zajet v rámci tréninku. Tam jsou stromy, pane. Já prdel, ne. Jsi dělal prdel, ne? Nemáš žížu? Vydalo. Ježišmarja. To zněl spíš jak umět se zabít, než se máš žížu. Tak já napíšu britský královně, jestli to nechce prodat. No to nebude. Není to její? No tak... Ne, to určitě ne. No tak zkuste. Pane Kravčinko, já budu řídit. Já taky, že nechci řídit. Tady tyhle dveře musíte... Do prdele už se můžete dohodnout. Dobře, tak já první. Já první, jo? Už. Dělej vaneš, vole. Já ne, pošle vole, drona. Nemám drona, kurva. Nemám ani já. Andre to vyfotí, já tady vepředu, jestli to je ono. Nás je moc, vole. No ale... Tak ať někoho uneseno, ať někoho uneseno vyfotí nás, vole. Zavoláme pilička a oni udělají hromadno. Ale já jsem ještě neviděl naživo Bugatti, tak byste one mohli ukázat, ne? Ta to já nedělám takhle věci zadarmo, chápeš, si musí zasloužit, a nevidíš můj Louis Vuitton pasek? A to akože čím si človek zaslúži také niečo? No ja neviem, seba mi zemášky púlku. Zmačkli púlku. Klidne dve? Že ak potrebovala si chytom tú dodávku tam. Tam má kolik tá avie, tam by mohla mít víc, ne ty vole? Tady, pojď, pojď. To mě objel do p***e. On mě objel reálně. Nůž schováš normálně tady jako za zahranu těch legí. Na těch kalhot. Ten nožík boxer, jo. Kam, odkud si vytáhla tu baterku? Dej, mám tady vzadu, za pasem, mezi pukama. Ukaž. A jo, už jí vidí. Počkej, ukaž mi to ještě jednou. Kdeže? Tady. Za těma půlkama, za těma půlkama, mezi půlkama. A jo, už jí to vidím. Trochu tlustej. A umí dělat mrtvýho. Ježiš. Koukej. Ale on to jenom hraje. On jinak pes umí rychle vstát. Že obse. Je tady Green 3? Tady, pane. On přišel o řidičák, co jste udělal dva dny. On mi psal o oce. Poslouchejte. Vystupte z řady, stoupněte si před ostatní kadety. Poslouchejte. A řekněte jim tu větu, co máte říkat každý den hodinu na stanici. No, že jsem debil. Šel jsem příliš rychle na dálnici, konkrétně 110. Na motorky. A došel jsem o papíry. On mi psal o oce. Přišel o papíry. V akademii. On mi psal o oce, že... Dávajte si na to bacha. Píče, to je jiná vejška. Je na to, jau. No tak ty jsi úplně... Máte někdo telefon? Ah. Ty v pohodě? Johnny, jak se tam kurva narvu? Au.
Počkej, snažím se to vyřeší, nestrkej do mě. Vysvětli mi, jak se to zvrdí. No takhle ne. Kde se? Kde se? I'm sorry, she a fucking fan. Sorry. I get bread, all these fucking bands. Zdravím. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Ty kokot, počkej. Červený. No, ano, co se stalo? No, můžeme se vás zeptat, proč máte ty kužely na hlavě? Zabudol jsme neměli helmy. Zebra 34, 10, 98 město. Je ten B dobrý. Toho musím vycvičit. Jo, taky mě nepřijde špatný. Sice teda ten běh jako stojí za village, ale jako i tak dobrý. Za to... Negativní, točíme se tady v uličkách. Jsme slepá. Ale... What the fuck? Prosím? Na schle... Ty blázne! Copak si zdešilel? Až nás zavel, až nás mě dostali. Zůstřílej, že ty grázne. Los Santoská policie je po všem. Krvás. To je blbec. To je blbec. Poslaně. No, už tady je bonk? No... Nevím něco? Jsem zapomněla uklidit, pardon, já tomu říkám rádoby váza, jakoby, no a tak... No, bomba? Tak si můžete asi dát, no. Zjistil příčinu dropu serveru. Tak to má konečně. To je distrakt na Putina. Co ti je? No tak to ti je. Chum jump! Já nechci! Markus! Mě zalehlo v kuchu, ještě jednou prosím. Akce. Převlíknout. Do trenek. To nebylo na tebe, kurvo. Vy nedáme, vole. Já se to nezamknu ani. Do piči. Já se to nezamknu. Pojď se líbat, pojď se líbat. Jo? Oni neví, vole, oni neví, vole. Pojď se líbat, jakože, vole, jsme geové. Pojď se líbat, jakože, vole, jsme geové. Pojď se líbat, jakože, vole. Pojď se líbat, doleva dole, jak se dají... Jsme geové, chápeš teď? No, už jsme geové, vole. Já zažil astrální cestování, vole. Takže ty pícháš mým manželem, hej? Nepíchám tvýho manžela. Zára jsem tady, Zára, sorry. On píchá tebe? Jo. Ne, vole, to bylo fakt jedno, už to nebudeme řešit, ani situace, já to, vole, už nemůžu, vole. A už jsi to spáň? Ne. Se ti to nelíbilo? Soukej, Záš, vole, se ti to líbilo. Ještě fakt naprdele. No. Víte co, jako barák to je hezký, ale asi ho nekoupím, víte co, já si musím přiznat, okay. Mně se jenom líbila vaše profilovka na Twitteru, jak jsem vás chtěl vidět. Jo, tak jo. No, chcete někdy někam? A rande? Na druhý, že jo, tohle to bylo první. Jo, tak, takhle. Jo. Ale už bez toho kazišuka, jestli by to šlo. No. Když mi dáte vaše telefonní číslo, tak já vlastně ho mám vlastně, já Jo. Tak třeba se někdy ozvu. Někdy? No, třeba. Někdy třeba jakože až sedne do auta a odjede a ty se budeš cítit sama a... budeš hezky umytá a voňavá, tak pak si mi ozveš? A jakoby ty dny se voňavá? No, to nevím, můžu si čuchnout. Ako já vás nechám, jak chcete. No ty vole, ty uvidíš. Jo, díky. No, tak já už asi pojedu. Okay. Dobrý, tak se mějte ve spolek. Čo? No, že jsme tady pískáme a nikdo právě nejde tak. No, že počkaj, on skoče, zavolaj mu. Je tady contender a černá města, opět vás odsmáte. Stoj, tam, to je tam, vole. Tam.
Au. Přece ale. Jdu ti. Oh, co ty je? Do píči. Aha, dobrý no, tak čus. Kukus, co jsou Vánoce? Stavím zle celá, keď jsou Vánoce. Cože bychom mohli? Až pod stromečkem. Pod stromečkem. Všech si pod stromečkem. Kurva. Co to je, kurva? Kurva, ty je. Aha. Dobře. Teď ty se na to hodíš líp. Takže pane Sumi, schválně, proč vás stavím? Já ty 16, green 8, nyní jako zebra. Červená? 16. A hned několik. 10, 1. Ježišmarja. Víte, já jsem parvo slepej. Jo, jako by odpovídalo i komu vašemu záznamu. No. No hele. No, já s tím trpím od té doby, co jsem byl malej a... Pro 16, 10, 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 10. No takhle, no takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, šefe. Zkuš těko. Pardon! Dobrý den! Dobrý den, pánové! Pojď, ne? No pojď! No pojď, ne? Pojď, no pojď! No dělej, pojď, ne? Pojď, ne, píč, až ofinuješ Justin Bieber, už mu bylo 15, jich canko stará, vole. A co si hraješ, co? Ha? Nepoj, ne? Co je, m***ko? Co je, ty? Sůvená. Chcanko zalez do toho svýho, vole, Johnovikovskýho auta a vychči se na mě. Teda, já se vychču na tebe. Uhuuu! A co čumíte, kozomrdí? Doufám, že tohle se nebude ve výzlu. Majitel JFC po... Oh, wowie. Tak to... That's not for me. Kofi přijela hlavu kokotovi. Tak já s tím počkám až ve chvíli. No, kdy budeš vidět, že to je on. Ano. Já? Dobře. Žádný další pera v hůvě.